Díky cenám Neuron jsem měl možnost udělat rozhovory s 8 laureáty a laureátkami o vědě, myšlení, naději i budoucnosti. Dívejte se dál a inspirujte se. Další laureátkou nadačního fondu Neuron, ceny pro nadějné věce, Aneška Kuzmičová. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste ocenění získala za váš přelomový výzkum gramotnosti, který komplexně spojuje různé metody. Na začátek by mě zajímalo, čím se váš výzkum, vaše práce zabývá. Tak moje práce se zabývá čtením, ale zabývá se čtením takovým způsobem, který není úplně obvyklý, zvlášť pro děti, se kterými pracuju, protože jsou zvyklé, že o čtení se mluví ve škole nebo že čtení se provozuje ve škole. A mě zajímá čtení z hlediska toho, jak ho děti prožívají a co je na něm baví, co je na něm nebaví a jak souvisí s ostatními činnostmi, které je baví nebo nebaví. Takže je to vlastně hrozně příjemná práce, protože to, co je předmětem mého zkoumání, je prožitek. A často docela příjemný prožitek. Jsou na tom děti a mladí lidé se čtením. Užívají si ho, neužívají a proč? Není to tak, že by to každý měl úplně jinak. My jsme zjistili, že existují různé skupiny a že ty skupiny se liší tím, jak čtou. Ale to, co je na tom zajímavé, je, že nejenom tím, jak čtou, ale i jak prožívají další věci. To znamená, že někdo čte nějak, dejme tomu, že si třeba rád představuje prostor a souvisí to i s tím, co dělá, když zrovna nečte, jakým způsobem funguje, jakým způsobem si hraje a tak. Takže vlastně čtení je způsob prožívání světa. Váš přístup k vaší práci a to, jak kombinujete metody, jak komplexně přistupujete k tomu výzkumu, je popisováno nejen u nás, ale i v kontextu zahraničí jako něco jedinečného. V čem byste popsala, že je ten váš výzkum jiný? Od té doby, co se vlastně věnuju dětem, tak pořád přemýšlím o tom, jak tohle dělat, aby skutečně pořád jakoby v centru toho bádání stál ten dětský prožitek, nějaký autentický dětský prožitek. A vlastně s kolegy jsme vyvinuli metodu, jak to dělat, která spočívá v tom, že když se děti ptáme na to, aby popsali, co zažívají, nebo aby porovnali nějaké typy zkušeností, tak už to, co jim prezentujeme, samo pochází od jiných dětí, s kterými jsme mluvili někdy dřív. To znamená, že se nám nestává to, že by vlastně děti nerozuměly tomu, na co se ptáme, protože jim už předkládáme něco, co jsme se dozvěděli zase od jiných dětí. Tak to je jeden ze způsobů třeba, kterým se to dělá, který není vůbec obvyklý, zvlášť té kombinaci toho zájmu o prožitek jako takový, spíš než o nějaký výkon, o něco, co by se dalo oznámkovat ve škole. Nějak vlastně obecně známkování, hodnocení, kvantifikování nějakého výkonu, dá se vůbec prožitek nějakým způsobem kategorizovat, řekněme? No záleží pro jaký účel, jako nedá se asi známkovat jako ve škole a určitě se nedá porovnávat v tom smyslu, že nějaký je lepší a nějaký je horší. Ale to, co my třeba si všímáme, je, že děti vůbec nejsou zvyklé o něm přemýšlet, že se prostě na ten prožitek běžně nikdo neptá a nepovažují ho za něco, co vůbec stojí za to se pokusit vyjádřit. A pak, když to začnou vyjadřovat, tak jsou sami často překvapené, vlastně, co všechno v sobě mají a co všechno lze říct, co všechno lze popsat, co všechno je baví, co je nebaví. Ale my si dáváme jako velký pozor na to, aby jsme právě jim řekli, že neexistuje špatný a dobrý prožitek. To, že kombinujete různé metody, že přistupujete komplexně k tomu výzkumu, je možná něco, co se bude v budoucnu stávat standardem? Nebo je to skutečně nějaká výjimka? To by byla paráda, kdyby se to tak dělalo. Všeobecně, ono je to něco, co souvisí i s digitalizací, s těma možnostmi, které nabízí to, že vlastně každý člověk, který vlastní smartphone třeba, tak potenciálně je dosti jako cenným přispěvatelem k nějakému sbírání informací o světě. Jo? To znamená tím, že vlastně všichni máme tady ty neuvěřitelné nástroje po ruce, které nám umožňují svět zachycovat, sbírat si data a sdílet je, tak vlastně každý je tak trochu výzkumník v dnešní době.
Ale jedna z těch hrozeb, že se tím trochu možná odosobňujeme nebo že předáváme ty naše informace někam dál, že možná nevíme, co se s nimi bude dít potom. Určitě. A já si myslím, že vlastně to je přesně ten moment, kde nastupuje ta potřeba se učit reflektovat na ten prožitek, že jenom to, že si vyfotím svoji obecnou kaši ráno a někam ji nazdílím, tak ještě neznamená, že vlastně sdílím nějaký pocit. A že vlastně se nesmím jako spokojit s tím, že jsem udělala tohle, ale ještě si musím říct tak jako, jaký to má vlastně smysl pro mě a popřemýšlet si trochu nad tím prožitkem a říct si, jestli tohle jsem já, jestli tohle je prostě moje identita, nebo jestli vlastně možná jsem tu obecnou kaši nemusela sdílet, anebo prostě kam mě to vede, jakoby, jaká je moje potřeba. Jo? Takže tady to vlastně vést lidi k tomu reflektovat nad prožitky a nad tím, jak prožitky souvisí s myšlením a s dalším chováním. To si myslím, že je vlastně úplně jako na pozadí všeho, co dělám. I když to dělám na strašně jakoby nebo zdánlivě omezený škále činností, což je čtení a ty věci, co souvisí se čtením, ale vlastně to, co mě zajímá opravdu, je ten prožitek a schopnost jeho reflexe. Potom by mě zajímalo, když tu pozornost upřeme třeba trochu do budoucnosti, jaká je nějaká vaše vize toho, kam budoucnost směřuje? Jestli vidíte nějakou velkou výzvu, která před námi, jako před společností stojí? No, myslím si, že velkou výzvou pro budoucnost je schopnost se soustředit na to, co prožívám a udržet na to pozornost. A tím, že vlastně už v tuhle chvíli jsme na tom tak, nebo to, jak třeba na nás reagují ty děti v našem výzkumu, vypovídá o tom, že prostě prožitek a zkušenost skutečně není jako vysoko na žebříčku toho, co by společnost mělo zajímat, nebo co ve škole se probírá a tak, tak si myslím, že tohle to bude strašně těžký vlastně jakoby najednou znovu prosadit nebo prosadit a udržet. Protože, je tohle třeba i úloha pro vědu, nebo možná i pro ten váš obor, tohle dostat do povědomí? Určitě. To si myslím, že to je vlastně důvod, proč vůbec dělám, nebo jeden z mnoha důvodů, proč dělám to, co dělám. Nějakým způsobem nastolit nebo rehabilitovat, dejme tomu, prožitek a zkušenost. Jako něco, co je naprosto zásadní pro všechno, co se nám děje, jak se rozhodujeme, jak hlasujeme ve volbách. A něco, co se úplně jako ztrácí ze zřetele ve chvíli, kdy se z toho prožitku stávají data. Letošním neuronem se nám tak protínají různé paprsky světla. Všude máme světlo. Tak by mě zajímalo, co vy si představíte obecně pod pojmem světlo a jestli ho, pokud ho třeba vnímáte jako nějakou naději, tak v čem třeba spatřujete tu naději, to světlo v budoucnosti? No, pro mě světlo je pocit hlavně, nebo slova jsou pocit a to slovo světlo je pro mě hodně pocit. A je to právě přesně ten pocit, který mám, když vidím, že děti v dnešní době tvoří věci, které nebyly před 10-20 lety možné, že je sdílí a že dokáží nějakým způsobem to udělat právě pocitově, prožitkově a užívat si to. A vlastně kdekoliv vidím nějakou tvůrčí činnost u lidí mladších než jsem já, tak tam vidím to světlo a tu naději. Ještě jednou gratuluju k ocenění a moc děkuji za rozhovor. Já taky moc děkuji za rozhovor.